Tak, desetiminutovka cvičení, přátelé. Já musím využít tady tohohle prostředí a chvíle, a kdy jsem prostě na horách, jsem v Dolomitech, trčí tady nádherné skály a kolem je krásné ticho. A víte, že vždycky, když můžu, tak někde z nějakého prostředí, ve kterém se ocitnu, pošlu vám nějaké cvičeníčko, abyste se vy, kteří třeba a hodně z vás pracuje v tyto všední dny, abyste se mohli rozcvičit a trošku se naladit na krásu, která je mi třeba zrovna v tuto chvíli daná prožívat. Já se jmenuji Jana Fedorčák van Kopenole a hodně cvičím jogu, cvičím i u moře jogu, pracuji jako terapeut, ale to všechno najdete na tančímživotem.cz a já jsem hlavně chtěla se s vámi trošku procvičit a rozcvičit tady v tomto nádherném prostředí. Takže bude to všechno na nohách a já mám trošku handicap mých lyžáků, které si ještě rozepnu, aby se mi trošku lépe pohybovalo. Vy budete mít nohy volné, lehké, pohodové, takže můžete toto cvičeníčko, které si myslím, bude trvat tak 10 minut maximálně. Můžete si ho zacvičit, i když jste třeba někde právě za stolem pracovním, tím, že se jenom zvednete a mnohé z těch cviků můžete si zacvičit i na té židli. Je to velmi jednoduché a chtěla bych povzbudit teď všechny, kteří chtějí cvičit, ale nedaří se jim to, i ty necvičící, že mnohé věci můžou být snadné. Já u toho budu povídat, ale pojďme už cvičit. A já bych vás, kteří třeba chcete cvičit, ale ten denní program je takový, pořád vás nutí něco dělat a vždycky na to nevyjde čas, tak bych vás chtěla povzbudit, že skutečně stačí 5 až 10 minut, kdy svému tělu prostě dopřejete ten pohyb. Můžeme začít takhle od vršku těla, od ramen a zvláště u pracujících lidí bývají zatížena starostma ta ramena. Takže jedeme, můžeme hladit si své nohy a pěkně vystrčit prsa. Pojďte jedno rameno protáhnout na jednu stranu a na druhou. Křupe to tam kolikrát, rupe to tam, zvláště za lopatkou. A tam v té zadní části se usazují různé stresy. Pojďte druhé ramínko, kolem budou svištět lyžaři. A zase je na jednu stranu i na druhou, že cítíte, jak to tam tak povoluje. A vlastně já povídám, ale vy vydechujte napětí. Tak, pojďte si tak chytit ty ruce, takhle dotknout se zadku a jeďte nahoru, podívejte se do nebe nebo do stropu a schoulete se, ano? Takhle a schoulit se. Krásný nádech a výdech. A zkuste to dělat opravdu celou páteří. To znamená, jako byste úplně tady jste úplně vyhrbili od kostrče až po temeno hlavy. Takhle jednoduše. Budu ráda, když třeba někdo teďka mi ukážete, že se díváte, eventuálně cvičíte, moc mě to povzbudí. Ale budu ráda, i když budete cvičit až dneska třeba odpoledne, jiné dny a tak dále. Pojďme jako kdyby se podívat za tou rukou, vždycky dozadu, jako bychom plavali na znak, ale zkuste opravdu za tou rukou se podívat, jak kdyby po okolí. Dívám se na kopečky a dívám se za nima. Tím vy si procvičíte i oči. Když vy se podíváte za tou rukou, vy si i ty oči procvičíte, jo? Protože kolik z vás určitě kouká do monitoru, to pro oči není moc zdravé. A můžete udělat jak kdyby jeden kopeček, druhý kopeček, jeden kopeček, druhý kopeček, jo? Jeden, druhý. A můžu si představit, že jsem někde na vodě a takové vlnky hladím. A takhle před sebou po hladině, takhle krásně hladím vlnky, jo? A můžete i obě ruce skřížit a hladit vlnky. Takhle někde v úrovni krku, hrudníku a můžete se u toho takhle předklonit a vyrovnat, jak hladíte ty vlnky. Krásně, je to jednoduché.
Je to, jako byste hráli na nějaký nebeský klavír, jo? Tak, teďka budeme kroužit jenom zápěstíma. Dneska to chci i zaměřit na vás v pracovním procesu. A ty ruce vaše od počítaču zase kolikrát neprocvičené. Na jednu stranu, na druhou, zakoulejte zápěstíma. Velice jednoduché cvičení pro zdraví vašich karpálů je takhle smačknout prst a ty palec a prstiky. Potom zkusit ruku dát takto do pravého úhlu. Jo? A potom si tu ruku takhle dlaní nahoru dejte a stáhněte tou druhou rukou všechny prsty i s palcem dozadu. Protáhnete to a prodýcháte. Aby ty vaše ručičky a vaše karpály byly v dobré pohodě. To stejné, už jsme to dělali na obě ruce, že jo, tady toto. Toto, jo, to je jednoduché. A potom vezmeme tu dlaň nahoru, pohladíme si ručičku a chytneme všechny prsty i s palcem a protáhneme to a prodýcháme. Moc důležité pro ty z vás, co se křičují u myši často, tak aby ty karpály se pěkně protáhly a prodýchaly. Výborné cvičení. Tak, klidně si povstaňte od nějaké práce, kuřáci chodí kouřit cigaretku a vy za tu dobu si procvičíte. A i kuřáci, kteří si nedáte teď tu cigaretku, tak místo toho si můžete zacvičit, uvidíte, jak to bude pro vás báječné. Tak pojďme. Chytíte velký balón, vyhrbíte se. Úplně. Teďka zvednete ten balón nahoru, vytáhnete ty ruce do nebe a takhle na jednu stranu. A na druhou stranu krásně uděláte takové úklony. Tak, zase doprostřed a velký balon držím, úplně se hrbím. Zase ty ruce zvednu a teď místo úklon můžu ty ruce si proplést, prstíkama proplést. A teďka krásně takhle dokola dělám kola do nebe. Bude super, když se do toho nebe podíváte. Kuk nahoru. Vždycky se podívejte nahoru do nebe, jak tam úplně děláte tu díru. Na jednu stranu a na druhou. Krásně. Cítíte, jak se vám všechno protahuje v bocích. Tyhle ty krouživé pohyby vůbec nemají rády špeky. Takže oni utečou z těch míst. Tak, paráda. A ještě těma rukama, když je máte spojené, měli jsme balon tak, měli jsme nahoře ruce, tak teď ty ruce chytněte vzadu a propleťte, protáhněte dorovna, tady vám to všecko se otevře v hrudníku a ještě ty ruce takhle zahmitejte nahoru a tím a nechte to tak chvíli a můžete ty ruce ještě spodem protáhnout, pokud to půjde. Nadechnout se. Už teď máme možná 5 minut cvičení a já ještě přidám, ale kdo z vás už nemá víc času, tak i to je boží, že jste cvičili. Já ještě takhle se předkloním s tímhletím a vy to můžete udělat taky. Určitě se pochválte za prvních, já nevím, 5-7 minut, protože je důležité, abyste se při těch začátcích cvičení chválili, aby se tomu tělu chtělo cvičit dál. Uvolněte. Takhle uvolněte. A teď zůstaňte v tom předklonu. Úplně se vyvěste. Já musím mít teďka nohy křivé kvůli těm lyžákům. Ale vy se úplně vyvěste. Pokud to jde, tak toto byste měli mít rovně, ty hamstringy. A zama a hlavou udělejte. Ano, ano. Ne. A úplně tu těžkou hlavu, já nevím, myslím 7-kilovou, prostě vykývejte. Ať se z té šíje uvolní napětí. Vtáhněte bříško a obratel po obratli. Zvedněte vtažené bříško, mějte. Držte to a krásná rovná pozice hrdého člověka. Můžete, ano, zvláště ženám se to bude líbit. Mužům se to bude líbit, ženám se to bude líbit taky. Když těma ramenama zkusíte zavrtět jedním druhým, trošku ovládnout svá ramena. Je to fakticky cvik z břišního tance a stance.
A můžete, ano, vedlejším prvkem je rozhýbání prsou. Ano, já jsem dlouho učila břišní tance a kurz břišního tance máte na mých stránkách Tančím životem, jo? Můžete se podívat. Takže, zvedněte si ruce a pojďte na špičky. Já moc na ty špičky nemůžu teďka u těch zvednutých rukou. A s výdechem vy zvednete opačné koleno k té ruce, opačné, tady špatně cvičí, a dotknete se ho, jo? Nádech a s výdechem se dotknu opačného kolena. Nádech a s výdechem kuk ho. Nádech a k opačnému kolení zvenku. Opačná ruka s opačným kolenem. Když to jde, jdu na špičky a výdech. Na špičky a výdech, jo? Několikrát. Vy víte, že když se kříží strany těla, propojují se hemisféry, stáváme se ne chytřejšími, ale moudřejšími v plném rozsahu a v nadhledu. Několikrát takhle krásně. Kdo může, zvedne si, já mám ten lyžák, ale zvedne si tu nohu a takhle chytí za chodidlo, zkusí tu nohu narovnat. Jo, zkusí se k ní sklonit, nebo aspoň trošku narovnat. Tam vzadu je dráha ledvin. Moc důležitá pro životní sílu. Jo, já se musím postavit tak, jsem na svahu. Takže druhá nožka taky. Zkusíte chytit ji, mě to tady špatně dělá. A několikrát protáhnout. Paráda. Paráda, krása, super jste. A chválte se, rozhýbejte pánev. Někdo mi tam píšete a já mám velkou radost. A když se díváte a cvičíte se mnou, všechny zdravím. Holky, co s náma jezdí k moři s jogou, rozhýbejte pěkně svůj zadeček. A můžete kluci i holky. Rozhýbejte si ho vlevo vpravo. Jako panenka. Rozhýbejte tu pánev. Ať je hebká, měkká, šťavnatá. Ať ní proudí energie. To platí pro chlapy, jak pro ženy. Zkuste dopředu, dozadu. Pánev ve třech osách se má hýbat, je to v pořádku. Zepředu, dozadu, jedna osa, hop. Druhá zleva doprava, to jsme dělali, klidně zopakujte. Druhá osa a třetí osa by měla být v pořádku. Rotace. Tak to zkuste. Ucítíte teplo a to je vaše vlastní teplo, vaše vlastní životní síla, která spí stočená jako had, říká se jí síla kundalíny, dole v páteři. Je super, aby proudila a čistila vám všechny ty čakry, všechny ty centra energetická. Můžete takhle pomoct té energii nahoru. Křížením ty dvě energie se kříží a nahoru zvedneme mísy s ovocem. Pohladíme celou tu naši krásnou zářivou auru a jedem pěkně skřížit ty dvě energie jako dva hadi, mísy s ovocem a pohladíte. Krása, paráda, vidíte to, říkala jsem 10 minut, myslím si, že už to určitě je, ale nevadí, ti z vás, co chtěli 10 minut, nemají už čas, tak se pochválí, odchází zase zpátky do práce. Ti z vás, co chtějí ještě tady na tom svahu v Alpách, se mnou chvilinku cvičit, ještě mi něco určitě napadne. Kolečko doleva, kolečko doprava. Paráda, skvěle. Já už to nebudu moc natahovat, ale ještě. Chytněte si ruce, takhle v týlu, spojte si je tam. A ještě udělejte, holky, kluci. Zhrbíš se, bříško stažené, otevříš se, koukneš do nebe. Výdech. A koukneš do nebe, nádech. Několikrát. A můžeme i zhrbit, kouknout a otočit kuk a kuk. To už ale rovně, to už ne v prohnutí, ale doleva, doprava. To je právě na ten štíhlý pás. Takhle se protáhnout krásně. Výborně, báječně, skvěle. Já vám moc děkuju, že tady cvičíte a že dáváte tady prsty nahoru. Mám z vás moc velkou radost. A ještě ale důležitý cvik a tím to ukončím. Můj oblíbený, oblíbený vašemu tělu. Jedna noha dopředu, vypadá to jako běžec před závodem a vypadá to jako vítěz svého života. Jedna noha,
druhá je na špičce. Půjdu do té nohy a protáhnu se takhle. Jde nám o to, že tady se nám protáhne hluboký, dlouhý sval jménem psoas. Takzvaný sval duše, ve kterém se usazují stresy. Vy se takhle protáhnete a dáte ruce jako vítěz nahoru. Protáhnete, díváte se do nebe a dýcháte do toho psoasu. Nádech, výdech. On se totiž dotýká všech vnitřních orgánů, takže vy ho protáhnete krásně. Druhá noha dopředu. Nejdřív se takhle, jak běžec, protáhneš. Zadní noha může být na špičce nebo na těch prstíkách. Protáhneš, pak dáš ruce v týl a pak zvedneš ruce jako vítěz. A podíváš se do nebe. A tady dýcháš, tady dýcháš, tady protahuješ. Zvláště sedící lidé, kteří to mají zkrácené. Neproudí vám tam k těm všem orgánům energie, jak má. Tímhle cvikem, každodenním, se vám nadechne celé tělo. Možná to už teďka cítíte. Tak, já vám přeju, přátelé, ať se vám krásně dneska daří, ať máte v práci nadhernou náladu, atmosféru, ať děláte, co děláte. Ať je vaše situace momentálně teď v životě jakákoliv, tak ať se vám daří moc dobře. Jak jsem včera točila krátké videjko ještě v Azuru, tak si to puste, když tak, jako je jisté, že ať je vám nádherně, anebo hnusně, ani jedno nevydrží úplně na věky a tu nádheru musíme tady ukotvit. To vnější se mění pořád, jak houpačka, čili nacházet to tady a pamatujte, miláčci, že nejkrásnější omlazující cvik, největší lifting pro vaši tvář, opravdu je úsměv. Zkuste si to, kolik svalů se zapojí, když uděláte tenhle ten úsměv. Jo, a vemte si, že když nám ta hlava šrotí někdy, tak se přistihnete, půjdete se do zrcadla třeba náhodou, že většinu třeba času je člověk, který je v hlavě furt tak, nebo ještě hůř, a všechno to teče dolů a ono to není vůbec pěkné. Takže tímhletím vlastně nádherným cvikem vy si děláte nejen endorfiny, děláte si dobrou náladu a děláte si krásnou tvář. Mladistou, svěží, šťavnatou, milou, laskavou. A to vám přeju, aby vám i ta krásná vaše energie životní, kterou máte, aby proudila, jak má, tak božsky, tak jak nám to bylo dáno. A jak to tělo v přirozeném svém programu má, aby se regenerovalo, omlazovalo a samou sebe dávalo do pořádku. Tak ať jste kde jste, mějte se nádherně. Já ještě jenom na chviličku tady otočím tu kamerku, abyste se pokochali výhledem. Počkejte, protože u toho živého vysílání to právě jde. A tak to je výborné, ale dneska se nám tady trošku nakupily mraky, tak jsou to Dolomity všechno tady kolem, ale je to takové zahalené. No ale víme, že tak to v životě je. Není stále posvícení, jsou prostě občas dny, kdy jsou mraky a jsou prostě dny a chvíle, kdy jsme úplně štěstím bez sebe a vychutnáváme si to. To patří všechno k životu a tenhle svět je o tom, aby tu byla tma i světlo a aby jsme měli tu houpačku a užijte si ji a tady uvnitř, ať vám kvete to srdíčko. Takže moje stránky jsou tančímživotem.cz, najdete tam všechno o mé práci, najdete tam můj YouTube kanál, který je takový přispívaný, máte tam novinky různé a najdete na nich i můj Facebook, takže snažím se, abych vás vždycky každý den trošku potěšila, aby na světě bylo dobře. Čím víc lidí šťastných je na světě, tím lépe na tom světě bude. Užívejte si dnešní den, ahoj, ahoj, a já si beru lyže a sjíždím dolů. Čauky!